Jak už jsem zmínila v minulém díle magazínu Stalo se u nás, kdy jsme vás pozvali na maturitní ples třídy G8, je tato událost velkou zkouškou studentů a neopakovatelným zážitkem nejen pro ně, ale i pro jejich rodiče. Nyní se pojďte podívat na maturitní ples třídy OA4 pod vedením inženýrky Evy Korecové a třídy EL4, kterou k maturitě vede magistr Milan Srvátka. Hrála kapela Frizu a s předklenčením pomohla Veronika Prodis. Všem maturantům držíme palce při jejich zkoušce z dospělosti a mnoho úspěchů v dalším studiu. Je tourne en rond, tu sais que quelquefois je me sens seule et perdue. Est-ce que tu me reviendras? Je tourne en rond, tu sais que quelquefois je me sens loin de toi. Dis, est-ce que tu te souviendras de moi? Je tourne en rond, sur la terre entière je me sens abandonnée. Dis, est-ce que tout ça va changer? Je tourne en rond, pour habiter ma solitude de mon mieux. Moi qui ne sais qu'être je tourne en rond. Sans toi, tu sais que quelquefois j'ai peur de toi. Sans toi, tu sais que quelquefois j'ai peur de moi. Every now and then I get a little bit restless when I dream of something white. Turn around. Every now and then I get a little bit helpless and I get a child in your arms. Peut-être un petit peu trop rêveuse. Tant pis si j'en pleure, tu as tous les droits sur mon cœur. Si le moment once upon a time there was light in my life. Now there's only love in the dark. Nothing I can say, a total eclipse of the heart.